Zpěvy nechám jako jiným, ale jako můžeme si i zaspívat, ale hlavně budeme řešit kytaru. Kdyby někoho zajímal Jimi Hendrix, hele, nebo Led Zeppelin, pojďte za mnou. Jo? Já se jmenuji Jana, jsem babička Vašíka a Štěpánky, ale jinak jsem babička všech malých dětí, které za mnou přijdou. Jo, by byl nější film. Kladička otázka. S čím se nevíte rady? Nejblbější kniha, nejoblíbenější film, nejoblíbenější hudební kapela. Rozhodl jsem si skandovat, tak pak to nebudu jako... Rozhodl jsem si ořech. A jak se jmenete? Modrý kafe. Modrý kafe. Wow, cool. To jste museli jít až kam, jako kam jste to šli? Hej Jonáš, na nás nemáš. Ahoj, my jsme kapela Modré kafe nebo Blue Coffee. Já jsem zvukář a manažer tvé hustý kapely. Rozhodl jsem si ořech. Ale my si říkáme ořešáci. Ahoj, já jsem Majda a hraju na kachon. Já jsem manažer této kapely. Já jsem kapelní dealer a dohromady jsme kapela Hej Jonáš. Na nás nemáš. Jsme tady pro vás. Nemějte nás jako za nějaký učitele, mějte nás jako parťáky, kámoše. Výborně, no tak jde na to. A je to taková latinka. Rád mi zbylo, kůži v podkladí. Mám pro vás tady naprosto úžasnou, důležitou věc a to jsou vaše profilové fotky. Příspěvková zeď se nachází tímto směrem a necháte pod svým příspěvkem dostatek místa na dostatek lajků. Gastrosexuál. Ještě není, ale bude. Já budu zpěvák, anebo se zeptám Eny, jestli mě naučí na harmoniku. Ačko. To je... Tak, super, to bude. To já miluji. Takže jsme každá měli časy dítišky. Wake me up! Mám.
Mariánko, Mariánko. Mariánka je super. Na začátku rána mě také udeřila rána. No. Co to je za pecku? To je nejlepší pecka od nejlepší kapely. Brusné kolečko, zahradní vazy, výrazňovače. A zaspějte nám pas, lankučky. No, zaspívej nám tu písničku. Spadla hruška zelená. Já zapomněla na kokos. Kokos. Nesu vám kokos, tančit a zpívat, budeme zas. Komu volej? Ale ne, to se říká řece, volej. Léto patří keckám, volejte neomezeně. Vodafone. Ha, ha, ha. Nyní se tě tedy ptám, vezmeš si mě? Vážená mořská pano, berete si zde přítomného vládce všech moří Posejdona? Ano. Zdravím, dámy. Podívejte se na svého muže, teď na mě, znovu na něj a nyní zase na mě. Bohužel on není já. Teď všechno je možné s mužem, který voní jako Old Spice. Jsem na koni. Tady jsou party. Baby is good to me, you know. I'm in love with her and I feel fine. Calling up the years. Steady hand, just say we. Don't do me, baby. Don't want to say that. Vašíku, co bude k obědu? Víš to? Chtičky se šodou. Yeah. To je ňam ňam. Když koukáte na pódium a někdo přijde a řekne, jo, ten se vedeme, jo, ten se vedeme. Pam, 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 pam
Kam jdeš? Jdem nacvičovat pro televizi na večer. Pohádku, ne, večerníček, televizi, noviny a telenovelu. Vstávej, křičí na mě mamka. Jelenaku prohlíky, kde se zavírá sámka. Do řady, nebude tady žádný chumák, takhle tam asi ten... To je hrozná blbost. Tak já si dolů, vy musíte dolů. Ahoj! Čau! Já musím to říct, jo. No. Tohle byla příšerná hra. My jsme měli počkej, a vy jste mě, to jste měli jako první? Jsme... Tohle to? Jo, tady to s tím, ten s tím. No, to... Já jsem vedoucí. Ne, mě ne, to je manažer vaší kapely. Tady to my dva jsme kapo. Ano, my dva jsme ty kapo. Ty jsi z jiného týmu hlavně. To je prostě mluvka. Jsi hlavně úplně ne, ona furt jenom mele. S týmu se snažíte hrát na nějakého mluvčího. Ano, je, byla přidělaná práce mluvčího, ano, ale to neznamená, že je vedoucí. Přesně, to neznamená, že je kapitán. Nic ti nenabídne mluvka. Ale máme babovku. Babovku. Babovku, tak to hodně se krájí. Znělku večerníček nemám. My tam volej počítač maky. Aby vás kos sezob i s tím vaším semínkem. Pořád mi takhle dopadu na hlavu. Připravujem, připravujem. Připravte auto. No, jdeme ještě jednou, jo? Kokolos. Mati, prosím tě, teď jsem měl takovej... sen? A... O kom jsem ještě nikdy nikomu neřekl. Pokračování příště! Jsem král, jsem král. Vlasy do misky. Sám si vlez do misky. A dále drby. Dále si děti už nemohou hrát s míčem, neboť byl zakopnut do lesa a už ho nikdo nenašel. Děkujeme. Zase příště. Co holky, těšíte se? Já jsem to přežila! Přežila jsi to, a jak ti to bylo? Všichni se mi na konci smáli, zvolala na Anešku, abych našla cestu, jenže já jsem se bála, jsem tak jsem zvolala na Anešku a oni se mi tam smáli. Je to normální. Až tam půjdeš, tak to říkají, že to chceš hodit strašidelně. Já se fakt bojím a bojím se, že si myslí ty děti. Jdeme na stezku, nikdo o nás neví. Woo-hoo!
nám stačí žádné hůty. A jeden refrén, tři, čtyři. René, já a Rudolf, podíváme na kofrené, já a Rudolf. Podíváme na kofrené, já a Rudolf. Podíváme na kofrené, já a Rudolf. Podíváme na kofrené, já. Tak jdem na výlet, všechno je na nic. Máme sušenky na příděl. A ještě si nemůžeš večer ani dojít na záchod, protože pak mě měla dobí. Řekla, já odstojím, že poběžím do kopce. Já poběžím taky do kopce. Já tak poběžím bleskově. Dobrý den, paní Zmije. To je právě taková jako improvizace na místě. No tak přemýšlet o tom, když už to jde. Když už... Vejš, dobrý, předáváme, otáčíme ovečku, jedem ovečka, bum! Jedna. Holky, je 10, už bysme měli jít spát. Tak jak jo. Já vím, proč hlídám tyto dveře, páč tuším, že schováte se za ty keře. Proklatě dobrá bábovka. Že by strčela do kapsy každou mořskou panu. A její jméno je Teta Terka. Víš, vždycky jsem ti chtěl říct, že... Super, připravte si zprávy. Fotky jsou dole. Exkluzivní novinku, s kterou rozhodně nesouhlasím. A to, že Radka Nikodýmová veřejně nadává na KFC bábovku. Popis zločinců, užvané ženy. Šéfka tohoto divčího gangu by měla být vedoucí studia kokosu, Alna Scharicharin Vítová. Porucha! Hodně štěstí, hodně štěstí, zdraví! Loučíme se s vámi, já Matáš Hubka. A já Krištof Hubka. No a taky vlastně a ty mu pomůžeš, ty mu zahraješ ten začátek. A zkus to teď. Mariánku, Mariánku, ty si budu pistoli, ty třeba vezmu.
vzít do ruky. Tak si to dojedeme takhle. Doma zima, tady zima, všude je chlad. Dá nám lakta relaxovat. Já jim ale na to řeci vířet, vířet je krám. Veď mě dá, co se má. Už nemá sílu, proč si to dělá. Nad krajinou snáší se slzy. Překládejte si texty, jak víte taky, o čem to je, jo, když zpíváte. Přijdete prostě na kšeft, jste připraveni, jste tam včas, nemáte problémy. Ono to docela drahý takový turné. Jo. 2,5 měsíce vlastně po Austrálii, hráli jsme tam koncerty, které nám poměrně slušně zaplatili náklady. Jo, to asi nahrávám video. Tak, výborně. My jsme skupina Blue Café a naše písnička se jmenuje Řítím se. Tělo je duše, do nebe nesme se. Řítíš se domů, řítíš se rychle. A my ti zvonu, řítíš se rychle. Řítím se z domů, řítím se rychle. A my ti zvonu, řítím se rychle. Ale celkově za mě dojem super. Já si myslím, že laťka byla vysazena. Byla vysazena. Můžete to pustit i do popové scény a budete bohatí. My jsme kapela, nebo no, kapela Ořešáci. Sádej, křičí na mě mamka. Jelej, na tu kolíky, zapka zabírá 10. Co to sakra znamená, kde pobírá? Děti, prosím vás, velkuté prčka jak já. Byla to chyba. Prčka! Dál bych chtěla ocenit střídání těch rapových částí ve druhý sloce. Muzikanti, kteří mají nástroje, se musí trošku přizpůsobit. Tak jen tak dál, jen hou. Super. Naše kapela se jmenuje Hey You Náš, na nás nemáš. A tato písnička se jmenuje Babička Anička. Raz, dva, tři, čtyř. Babička Anička spálená jak svíčka. Kovazec, jak se cítíte po tom výkonu? Adrenalin. Vedro, vedro. A překvapil mě Tadeáš, který normálně, když hraje na klavír, tak je nesmělý. A ty tam pogoval. Že jste tu frázi vzali jako znova a vzali jste ji jinak. To bylo taky skvělý. Slovo číslo 2. Masakr. Třetí slovo. Koza. Koza. Ubi si brýle, ty jeden netopíre. Pejsek. Pejsek.
a vyhlásíme cenu diváckou. Poratu. Která kapela bude mít největší řev, bude na prvním místě. To bylo tak jako na stejno. Ať je výsledek jakýkoliv. Nemůže vás to rozhodit ani zeptat, mělo by vás všecko inspirovat, protože a motivovat, protože jste úžasní. Na prvním místě překvapivě Řítím se! Jedem koko z Nělka, jo? Na mě! A nehybej se, usměv. A takhle. Usmívejte se. Teď jsem nechal. Tak, připrav se, posej do nás. Ne, tvoje máma. Tvoje máma má 5G. Co jsi to řekl? Dobrý den, pane, slyšíte mě? Matku máš? Mami, halo, táta se probouzí, mami. Smrt, 9 hodin 30 minut. Cukro. Polejvací hra, aneb zlej kamaráda, než ti uteče. Bylo to fakt super. Po drastickém pobytu v Fukitu jsme se dozvěděli o těhotenství dvou žen. Prosím, dbejte na svoji ochranu. Šílené krotitelce pavouků Elišce. Včera večer utekl jeden z nejrvatějších pavouků. Kam, nikdo neví. Příjemný zbytek večera. Vám se Žaneta a Dežo. Jony! Já to zadávám. Skvělý. Miláši, jděte se uklonit. Já jsem úplně
Máru, proč nám to nehraje? Máru, proč nám to nehraje? Prosím tě, nevypínej mi odposlech. Zlomený strachem, klečím před svým pánem. Doutnající zlo šeptá kolem mě, když v noci snažím se spát. Tančí na kraji smrti,